ty chvilku takhle po korunovaci? No, třeba jsem tu už štěstíčko. Vyšlo to, no. Dámy a pánové, Dominik Hašek! A my ti teďka předáme královnu, jestli souhlasíš. Má někdo nějaký tip, která z dnešních maturantek by se mohla stát královnou tohoto plesu? Všechny! 100% jsem to jméno mezi těmi nabídkami slyšel. Koho typujete vy? Desítka je kdo? Dámy a pánové, královnou plesu obchodní akademie Česká lípa, konkrétně za 4. A, se stává Veronika Skálová! Veronika Skálová už nám běží. To je ona, přátelé, to je ona. Naše královna. Tak Verče, poprosím tě, pojď ke mně ještě. Ať už to videa tady jakoby dokončím. No natáčí. Vypadáš dobře, no? Hele, pojď to prosíme. Tak Verče, řekni, jaký je tvůj pocit jako královny tohoto plesu? Jestli vám, přátelé, dámy a pánové, Veronika Skálová! Tak všechno to má